Vítám vás v Kunštátě na Moravě. Dneska jsme vám přijeli ukázat byt 2KK, který si tady můžete koupit. Ale než se na něj půjdeme podívat, tak vám představíme tohle krásné město. Tak se pojďte podívat. Tak a jsme tady, v tomhle krásném bytě 2KK, který před rokem prošel kompletní rekonstrukcí. Tak se pojďte podívat.